Ano? Pošle třeba nenali nějakou cedulu a nějaké malinké povídání o tom. Tady. Tady máš cedulu, ne? Jako památný strom. No, ale jako víš, jako, jak se ten strom jmenuje, že je to nejstarší strom, kolik má roku. No, obvod tam mohl být, jo, to se udává. To mi právě toto vždycky chybí a to je už na spoustě věcí. Čumíš na to, ano, tak co, no plata, no. Dobře. On má kolem 6 metrů obvod, mám dojem. Hmm. No, no, kde si to bylo psané? No. Já tomu nepamatuji. Ale tady to věděl. Tady byla cedulka, ale to byla jenom pamatná. 12 rokovou ho zajímá. Poznáš, kdo to ožrál? Poznáš.